druhá jde až dole. Tak musíš ještě na mě. Na tebe oťas, ztratila se mě za kolo. No a rovně dolů, takhle. Můžeš kousek na mě, jestli chceš. Můžeš na mě. Je, dobrý, pojde, pojde. No, takhle rovně dolů, oťas. Ale já ji nevidím. Teď by to mělo vyjít na vrch přímo ta výjezdová. Můžeš na mě odtít, můžeš na mě ještě.